Vážená paní místopředsedkyně, vážené kolegyně a kolegové, především chci poděkovat mým předřečníkům, kteří vyjadřují různé výhrady proti této předložené normě, a všechny mohu podepsat. Zejména chci poděkovat panu ministrovi Hegerovi, který vyjádřil ty zásadní připomínky z pozice Ministerstva zdravotnictví, které, pokud vím, pracuje na normě o dětských centrech. To je v podstatě o náhradě současných kojeneckých ústavů, které mají i nepřilehavý název, pokud by měl zůstat, ale pokud se soudit nezůstane podle přijatého zákona o sociálních službách. Chtěla bych poděkovat i kolegovi Čechlovskému za to velké úsilí, které věnoval souboru souhrnu pozměňovacích návrhů, kterých je tolik, že de facto také odhalují, že tato norma není vyhovující. Chci mu nepoděkovat za kritiku pana ministra Hegera, to si myslím, že byla síla a to bych si nikdy nedovolila, hlavně proto, že to není pravda. O složitosti této novely svědčí i její přerušované projednávání na výboru pro sociální politiku, ale i na výborech jiných. Dokonce některé nebo někteří vyjádřili svůj nesouhlas zcela závazně. K novelizaci tohoto zákona došlo údajně na základě připomínek Evropské komise, která kritizovala velký počet dětí umístěných v ústavních zařízeních v České republice a málo v pěstounské péči. To neznamená, že ten absolutní počet těchto dětí mimo rodinu je snad u nás větší ve srovnání s počtem obyvatel než v západních zemích. Takovéto číslo nikdo nepředložil. Tento fakt tedy nepopíráme, ale jeho příčinou není nějaká obliba v kolektivizaci. Nýbrž bylo a dosud je nedostatek jedinců nebo manželských párů, které by stály o pěstounskou péči či osvojení. Je taky pozoruhodné, že v tomto zákonu se osvojení příliš nepreferuje, ačkoliv by bylo do jisté míry výhodnější než pěstounská péče, která dokonce může probíhat v několika kruzích. Vyplývá to z praxe a zkušeností dosavadních ředitelů kojeneckých ústavů a dětských domovů. Ti chtějí uvádět v život nové a nové přístupy, které tady charakterizoval například kolega Votava, a zdaleka se už nejedná o žádné velké kolektivy, které se pomalu nemohou ani zblížit a seznámit. To v žádném případě už neexistuje. Chtějí také pečovat o permanentní reorganizaci této péče, nevyjímaje nepřetržitou zdravotní péči těm dětem, které ji potřebují. A těch je celá třetina. To jsou děti, které se pravděpodobně nedostanou do pěstounské péče, a pokud by je pěstoun skutečně převzal, pak je otázka, jak by se mohl starat o děti ostatní, zda by ho péče o toto dítě příliš nelimitovalo péči o, jak už jsem říkala, o ostatní děti, které by také měl v tomto kolektivu. Současně jsou ředitelé schánějí pěstouny a poskytují jim různé typy pomoci, porady a konzultace v ambulantní praxi. Chci předeslat, že obdivuji pěstouny a nechci vůbec jejich zásluhy dehonestovat. Stejně tak ovšem nechci dehonestovat péči a snahy současných ředitelů kojeneckých ústavů a dětských domovů, kteří jsou do jisté míry dehonestováni. Oni totiž nespolupracovali na této normě, ani na její předloze, nespolupracovali ani na zabudovávaných pozměňovacích návrzích, což považuji za
tedy ohrožující další zase projednávání této normy, její přijímání, a pokud bude přijata, tak její aplikaci v praxi. Velký zájem o přijetí novely mají i nevládní instituce, které se danou problematikou nekoordinovaně zabývají a existují díky státním dotacím, možná i vícezdrojovým. Tam je mi známo, že potom s kontrolou je problém. Jejich činnosti se jistě překrývají, ale v souvislé požadované péči jsou jistě mezery a nedostatky, takže jejich příprava na preventivní, poradenskou a pomocnou činnost není dostatečně a koncepčně zorganizována. Možná, že předložená norma představuje i jiný veřejný zájem, to je snížit procento nezaměstnanosti právě v těch regionech, kde se vyvíjí nepříznivá sociální situace a děti jsou z těchto důvodů doporučovány k pobytu v náhradní rodinné péči čím dál tím častěji. Není vyloučeno, že je i jinak účelově motivovaný tento návrh. Jeví se totiž, že náhlý dostatek pěstounů je podmíněn vyššími, daleko vyššími odměnami, které novela stanovuje. A teprve tímto mechanismem je najednou o pěstounskou péči nápadný zájem, prý přes 300 000 zájemců v posledním roce, což bylo mně tedy neznámým způsobem zjištěno a zveřejněno v denním tisku. Na návrhu této novelizované zákonné normy, jak už jsem říkala, nemohli spolupracovat ti, kteří se problémem celá desetiletí zabývají v praxi, což je pro mne jako pro lékařku, která čte a píše odborné práce, naprosto nepochopitelné. Ještě větší pohoršení jsem prožívala při čtení 20-stránkového elaborátu psychologa pana Jeronýma Klimeše. Jde o takzvaný expertní posudek, externí zřejmě, který má sloužit buď k poučení ministerských úředníků a možná i budoucích pěstounů. To by byla ovšem katastrofa. Můj dotaz, jak byl za tento elaborát odměněn, byl zcela bez odpovědi, jako mnohá jiná zde vyslovená řečnická otázka. Naproti tomu bylo na květnové výborové schůzi sděleno, že Centrum pro transformaci, obecně prospěšná společnost, zakládaná panem ředitelem z Ministerstva práce a sociálních věcí, Macelou, v roce 2010 bude zrušeno. To mě udivilo, protože jsem se domnívala, že právě z titulu funkce tohoto občanského, této obecně prospěšné společnosti půjde o jisté centrum pro vzdělávání pěstounů, tak jak je i v zákonu naznačen. Norma je tedy koncipována bez jakýchkoliv zkušeností a moudrostí lidí z praxe, což představuje z obecného hlediska její předpokládanou nedostatečnost, chybovost a rizikovost. Argument, že dosavadní vedoucí pracovníci z ústavních zařízení raději nekonzultovat, poněvadž ti se bojí o svá takzvaná teplá místečka, je vrcholem pohrdání a arogance. K těmto výrokům není co dodávat. Přitom jde o tak závažnou normu, která má zacházet se stigmatizovanými dětmi, které opravdu za to nemohou, že jsou osudem určené k péči mimo biologickou rodinu. Asi z jedné třetiny, jak už jsem říkala, jsou zdravotně postižené a bez pobytu v ústavu se mnohý z nich neobejde možná do konce života. Já jsem je dokonce označila za léčebny pro dlouhodobě nemocné této věkové kategorie. Představuje to skutečnost, že dosavadní personální složení těchto zařízení, rozumí se kojeneckých ústavů a dětských domovů, nelze redukovat a nezdravě modifikovat.
Patří tam jak zdravotnický personál, tak samozřejmě sociální personál, pedagogové a tak dále. A pokus o přesun kojeneckých ústavů z režie Ministerstva zdravotnictví do gesce Ministerstva práce a sociálních věcí s výrazně modifikovaným a nevyhovujícím režimem zhruba před rokem svědčí o tom s prominutím, že autoři tehdejšího pozměňovacího návrhu neznají, jaký typ péče těmto dětem bezvýhradně náleží. Bez konzultace s uváděnými odborníky se to dozví těžko. Je pozoruhodné, že v této normě se zavádí i valorizace příjmů zatím neexistujících pěstounů, zatímco důchodcům ji hodláme zkrátit. I toto považuji za významnou diskrepanci v přístupech současné vlády. O velké množství pozměňovacích návrhů jsem se už zmínila a ještě chci dodat, že norma není doplňována nutnými metodickými postupy a vyhláškami, takže výběr vzdělávání a kontrolování pěstounů je zatím ve hvězdách. Zatímco nyní může kontrolu provádět pan ombudsman v ústavních zařízeních, kontrolovat pěstounskou péči bude velmi problematické. Závěrem chci tedy navrhnout vrátit výboru k novému projednání s tím, že budou přizváni ke spolupráci odborníci z praxe, Společnost pro sociální pediatrii, zástupci Ministerstva školství a Ministerstva zdravotnictví. Děkuji za podporu. Děkuji, paní poslankyně.